že to funguje. Tak jak Scania slibovala, tak to funguje, je to tak. Takže to mě nejvíc překvapilo, že to opravdu... Jmenuji se Miroslav Bouška, společnost Spedice Praha, SRO, a máme 10 vozů Scania Euro 6. První bylo při dotazu vlastně na obchodníka Scanie, jaké by byly možnosti, a rozhodl jsem se prostě jít cestou Euro 6 a bylo mi Ekolution nabídnutý. No. Bylo mi vysvětleno ze strany obchodníka, co to obnáší, a říkal jsem si, že to zkusím a uvidíme. No hlavně co se týče úspory nákladů. Tam je to, úspora nákladů je dost značná. U některých relací, co jsme jezdili vlastně s Euro 3, tak je to do 4 litrů na 100 km ušetřeného paliva, což je dost finanční jako položka. Potom to je mýto, to je dost taky zásadní rozdíl, a Ekolution, jako, musí si to každý vyzkoušet, ale říkám, jako ten systém, tak jak byl prezentovaný, tak se prostě u nás se osvědčil. Je to možná i tím mým třeba přístupem, že mám o to zájem, když už to máme, že i jako se dotazuju u toho profi drivera, jak to funguje, ta komunikace. Byl jsem i sám se podívat u profi drivera, aby mi ukázal výsledky, něco mi k tomu řekl. Prostě z naší strany jsou jenom pozitiva. No. Proto máme vozy Scania, takže jako. To je to mezinárodní, no, těch 25 let s tím kamionem, co jezdím takhle po Evropě, jo, takže už takhle nějak se tomu věnuju celou tu dobu. No a většinou jsme jezdili, že jo, na jiných typech nebo na různých, takže člověk přišel s jinýma autama do styku, a tady to bylo vlastně ze začátku úplně něco nového, úplně něco jiného. Prostě ale člověk se s tím musel naučit. No. V žádném případě ne, pokud ten řidič bude vyrovnaný a bude chtít se tyhle ty věci naučit, tak naopak je to daleko jednodušší, daleko lehčí, jo, přístup k tomu v určitých věcech, jako bát se toho, ne, v žádném případě ne. Ten systém opravdu funguje a každý si to musí samozřejmě vyzkoušet sám, ale jako to, co Scania nabízela, že ten produkt umí, tak opravdu tak je. Budeme se rozvíjet. Budeme se rozvíjet, rádi bychom pořídili další vozy, ale všechno to je závislé, jak bude firma prosperovat, jaký bude mít zakázky, a pokud bude mít dobrý profesionální řidiče.